OK. Tak. Jede. A akce. Pro mě to zase není tak náročné, já tam skoro nic nedělám, jo. Tam je náročný pro ty lidi, kteří musí přemístěvat ty kamery. Perfektní pro mě, to určitě jim nebude stačit, jo, takže to je to samé, jako kdyby ty si mi říkal, ty lidi docela dobře bruslíš, jako to je docela, jo, takže to jsi už dobrý, jako. Ne, tak oni jsou profesionálové, oni jsou na úrovni, takže oni vědí, co je pro ně perfektní, jako. Co stačí mně, to jim určitě vůbec nestačí. No, je výborný herec, hraje to moc hezky, my jsme si trošku z začátku mysleli, nebo jsme k němu přistupovali jako k hvězdě, jak se přistupuje k zahraničním hvězdám, když třeba přijedu natáčet a on se tak vůbec nechová, chová se úplně bezvadně. Tak já jsem věděl, jako, že to bude brzo. No, já nevěděl, že začínají lidi tady dělat o 3. Tak možná, kdybych si nešel vůbec lépe, to bylo lepší. Ne, jak v klidu. Tak člověk se přizpůsobí líbí. Když to děláš pro svou budoucnost. Pro současnost, pro tovnost.